zdar, dámy a pánové, vítám vás na našem závodě Kart Race jezero Dělouš. Doufám, že si závody užijete, doufám, že ryba bude spolupracovat a nachytáte krásný pořádný macky. Představím vám rozhodčí, tady Peťa, David, jedná online přenos, když to chlapi nejen budou stíhat, tak budu jezdit já. Jinak když jsme u těch rozhodčích, takže ryba nad 18 kg se váží i v noci, jinak ryba, když nebude mít 18 kg, tak od půlnoci do 6 do rána zasakujete, jenom vám napíšete SMSku a my přijedeme v 6 ráno a ty ryby zvážíme. Když to bude ryba, která bude mít nad 18 kg, jedeme okamžitě, jedeme jak vážit, tak fotit, tak točit. Ryba nad 30 kg, prosím tu rybu nechat v saku, nikam ji nedávat, nikam ji nekotvit, podržet ji u toho mola a my hnedka okamžitě přijedeme. Sektory na vodě máte, jsou balony, jsou tam světílka, jsou buď poziční, anebo normální, svítí vám to bílým světlem. Ty bojky mají na sobě červené číslo, takže vždycky uvidíte sektor, jak máte vyznačený. Na břehu je zapíchnutý takovýhle číslo, levá a pravá strana je vždycky vyznačená páskou. Když půjdete z vody, tak to krásně uvidíte všechno. Když se budete přemysťovat na druhou stranu, prosím, všechny týmy, které jsou vzadu, to znamená 12, 11, 10, aby šla na molo jako první, naložili si ty pramice, odvezli se to tam a hned je vrátili zpátky, aby se mohli převodňovat další týmy. Tady ta strana, jak se dřív jezdil autama, bohužel zase nejde, je to podmáčený, nedostane se to tam autama, vůbec tam nejezděte, zapadnete a bude problém. Musíte všechno člunama, všechno loďma. Chytá se, zígrik je povolený samozřejmě, čluny prosím vás musí být osvětlený. Nechci vidět, že někdo nemá osvětlený čtun, dostanete za to žlutou a když to nebudete mít opakovaně, dostanete červenou. Ryba se bude fotit nad 15 kg, všechno ve vodě. Nesmíte to tahat na břeh, máme přísný zákaz prostě to fotit na břehu, takže musíte ve vodě. My ti tam dáme smajlíka. Je to tam všechno upravený, jsou tam dosypaný břehy, je to tak udělaný, abyste mohli akorát, co jsi říkal, 17 ta má výjimku, ta to prostě může chytat, teda fotit na břehu, protože tam bys to fotil. Tam jsou 3 metry, tam byste okamžitě se potopili. Chytá se s protihrotem a chytáte na 6 prtů. Jestli potřebujete ještě něco vědět, nebo zapomněl jsem něco. Nepotřebujete vědět nic, můžeme se dobrý, tak jdeme Já jsem vám zapomněl říct, že máme nový saky vážící. Ten sak váží přesně 2 kg. Nenabere to ani gram vody, aby nebyly nějaký problémy, že ty saky polejváte vodou a že to potom má víc, než ta ryba opravdu má. Takže to má 2 kg, takže když tu rybu zvážíme, vždycky odečteme 2 kg. Netáruje se nic, prostě veme se to, dá se to na váhu a odečtou se 2 kg. Ne, jo, 15 je zrušená, protože jeden tým nepřijel,
tak jsme tu 15 zrušili, protože tam je špatný přístup do vody, nevyšlo by se tam 6 prutů, takže jsme ty sektory celý posunuli směrem doleva, aby ty sektory byly větší, tak abyste se nedivili, že tam není 15. Jinak zdravíme Tomáše. A co to už je v práci? Tomika. Jo. To není zvyklé, to furt měním. Jak tam smak? 20. To je v pohodě. Já jsem chtěl 22. Co na nás přijde, aby se rozhodli všichni. Vertim TBH je... Tři. Tak, Pirates. Jedna. Rabajc chytil. Pět. XY pára z navijáku. To ty nejsi, prosím tě. Ne? Ne, Dvanáct. Kartín Tixa. Třináct. Nece Ehbajt. Čtrnáct. Já tím rákosníci. Sedm. Čech Karta. Patnáct. Krabajc Březiněves. Sedmnáct. Nekrma odjeď. Devatenáct. Skladkár 88. Co zbyde? Čtyři topky. Je to jedno, to je neví, kde budou. Devět. Fishing team z Puma. Dva. UFO fishing. Jo.
Ece je bajs dvojka. Jsem ti učil svou krvku. Mám hodně škola. Co? Osm. Já bych jim hameráci. Šestnáct. MDK. Deset. Máme fishing store. Máme těžký losování. Tak to je rýkaj. Oni řekli, že tam je tam domů. Čtyři. Jdeme na to. Rak Pirates. Pirates. 21. Fishing team z Puma. Sedm. Karfín TBH je. Dvacet. A ve fishing store. Tři. Krabajc chytil. Třináct. Jetfish, 3M Morava. Devět. Krátký mrákosníci. Šest. ECF Byte dvojka. Tak jsem
88. Deset. MD kart. Pět. Po fishing. Já tím Dixa. Máš na. Dvanáct. Pětce F-byte. Čtrnáct. Jeff Card Club. Karpím stehno. Jedna. Na krma oděť. Musíte stavět dva. Ale Romane, 18. Ty vole, co je krása. Komikár. Jo. Komikár. Já jsem to.